Máš tam nějakou klapku na tom? Jako? Ne, to není potřeba, už se to natáčí. Teď z toho odklapnu. Tak jdem. Vážení přátelé, my jsme vzali kameru do terénu, aby jsme si vyrazili sem na tohleto místečko, protože tady je náš spřátelený klub deskových her. Protože já vždycky mrším ten název, takže je to v počátkách. Správně. Tak, děkuju. Tak, a máme tady Petra, děkuju, vítám tě deskofovi. Ahoj. Ahoj. A Kačenku už znáte. A co je předmětem, to už určitě víte, my jsme se pokusili sestavit si žebříček 10 nejlepších her, které kdy vyšly v České republice v češtině, které si můžete koupit v obchodě, možná ne úplně všechny. Máme tam některé, které vyšly kdysi, že jo? Určitě, některé hry, které prostě nejsou dneska v dostání. Spousta her, které vyšly kdysi. A možná, že budou někdy zase k dostání. Dostání zase znovu. Minimálně na nějakých bazarech a těch dostanek. A máme tam potom nějaký hry, které vyloženě nebyly jakoby česky lokalizovaný komplet, ale způsobem tím, že se přeložili v český pravidla. To jste trošku podváděli v tom seznamu, co? No jo, je tam jedna výjimka. No. Ale brali jsme to vyloženě tak, že jako klub se vyjádřil a to je rozhodnutí. Perfektní. Takže tím vlastně jsme dali nějakou takovou tu nestrannost. My máme jeden seznam tadyhle s Kačenkou za deskofoby, ty máš prostě seznam druhý vlastně za váš herní klub a budeme to dávat nějakým způsobem dohromady, jaký jsou vlastně ty nejlepší hry, které kdy vyšly v České republice. Hele, tak jdeme na 10. místo, vezmeme to pěkně v rychlosti. My jsme si tam dali Alchymisty. To je hra, kterou jsme recenzovali docela nedávno, kombinuje vlastně mobilní přístroj nebo tablet, něco takového, mícháte tam alchemikálie. K té hře spousta lidí kritizuje to, že jsou to vlastně dvě rozdílné hry v jednom. A mě to vůbec nevadí a myslím, že ta hra je super. Takže prostě 10. místo u nás jako vyfrknutý. Já jsem tam teda měl něco jiného. Tady je nutno podotknout, že Alchymisty jsem prosadila já do tohohle seznamu. Petr tam chtěl něco úplně jiného, ale to nevadí. Já jsem se rozhodla, že ta hra se mi moc líbí a že by tam určitě měla být. Protože jsem zjistila, že tak nějak jako by se mi líbí ty hry, ve kterých jsou aplikace. Jo, takhle, že máš ráda takovýhle. Můžeme už předem říct, že to není jediná hra, která tam seznamuje. Co máte vy na 10. místě? Tak, my na 10. místě máme takovou klasiku, což je Dominion. Je to vlastně, že vlastně úplně ten prvopůvodce toho karetního systému deckbuildingu. Jasný. A musím říct, že jako k nám do klubu zatím jakoby nepronikl žádný další jako pokračovatel, další hra vlastně typická pro ten deckbuilding. Mm-hmm. To znamená, že jakoby ten Dominion pořád tady zůstává jakoby v tom popředí. Těch otázka, jestli se teda hraje, asi jo, že máte seznam. Hraje se, jednak děláme turnaj. Jo, děláme turnaj, který většinou v květnu. Tady to znamená, že lidi přijedou poměrně někde žít zdaleka. My jsme tady, myslím, že nějakého kolegu z Brna, byl to Holanďan, takže jsem přijel zahrát. A takže to je takový jako, a hraje se to i občas jako v klubu mimo ten turnaj. Nechci říct, že by to bylo jenom turnajový hraní, ale občas to vytáhnou lidi i jako na stůl. Ale je to jenom o tom, že nevyzkoušeli jsme nic dalšího, takže možná, že do budoucna třeba. Tak, takhle to nemůžeš prodávat, to nemůžeš prostě, a tak hold, jsme jako, jo, ne, to je nejlepší karetní hra. Závisle na tom, že jiný deckbuilding jste nehráli, tak se vám prostě Dominion líbí, tečka. A navíc, myslím si, že Dominion je asi jediný deckbuilding v češtině. Nejsem si vědomý, jestli zatím teda jakoby vyšel. No, jako teď už jsou nějaký jiný, dokonce původní český, my chystáme na recenzi roboty, jste původní český. Deckbuilding, takže už se jako objevují, ale ten Dominion je prostě. Jdeme na devítku, to je zase tvoje opět, teda jde tam už nějaká moje hra, to je jedno. Tak, ty máš ty svoje hry na těch vyšších pozicích, víš, takže to je naše deskofovní demokracie. My máme na 9. místě Pána prstenů karetní hru. Ano, to byla u nás jeden čas velká stálice, moc se nám líbilo procházení jednotlivých questů, stavění si svého balíčku, využívání různých schopností hrdinů a neustále umírání dokola a dokola. To je taková zajímavá hra, ona strašně dlouho to vypadalo, že nebudou ty rozšíření,
A v podstatě ta hra bez těch rozšíření jako není funkční moc. Jo, jenom ten základní krabi se s tím se jako moc muziky nenadělá. Ale těch rozšíření opravdu hodně, je tam vlastně i trpasličí rozšíření kazadů a spousta dalších, ještě jakoby dalších balíčků. Takže když to člověk vezme suma sumárum, tak sice musí jako být uhlobaron, ale má za to super hru. No jasně, určitě. A mě by zajímalo teda, jakým způsobem vy to hrajete doma. Hrajete to jako každý solo, anebo vždycky dohromady? Je to kooperativka a to je u nás jakoby velmi potřebná hra, protože já pořád prohrávám, takže občas potřebuju hrát i jakoby s někým na jedné lodi, víš, takže to je u nás jakoby super. Pohodlný odpoledne, pán Prstenek. Potom jasný, proč je žebříčný, že? Co je u vás, devítka? U nás devítka. Tak u nás devítka, mě osobně teda jakoby to nesedí jako devítka, ale je to Eclipse. Mm-hmm. Proč to nesedí jako devítka? Seděla jako pětka třeba. Třeba pětka nebo třeba čtyřka určitě. A se budeme rozumět. To mohlo být, je pravda, že Eclipse díky své mohutnosti a to, že to je obrovská hra a trvá poměrně docela dlouhou dobu hrát, tak se tak často nedostane na ten stůl. Mm-hmm. No. A je pravda, že je tady poměrně velká, nebo velká, to říkám špatně, úzká velká skupina hráčů, který vlastně tu hru jakoby šli hrát. Mm-hmm. No, to znamená, je to problém to vytáhnout. Je pravda, že my máme vlastně v našem deskoherním poolu a když jezdíme na akce, tak Eclipse většinou moc lidí nehraje, ale je to právě asi i kvůli tomu, že časově náročná a že jakoby málo kdo ty pravidla prostě má načtený. A to otázku se ani moc dobře neprodávala, co tak jakoby, že to bylo takový jako a přitom je to fakt krásná hra, jako úžasná a je to 4x jedná strategie, jako to prostě pokud by ty lidi měli něco hrát, tak prostě tohle to je pecka. Mm-hmm. Paráda. Tak jo, tak zůstaneme ve vesmíru. Teďka zase my. Osmé místo. Jasně, jdeme na osmičku. Tak naše osmé místo AG aplikace XCOM. Desková hra. Boží. Moc mě bavila, moc mě potěšila. Jsem byl jako odpad. Boží hra prostě. Jo, XCOM je boží. Je vidět, že je zvyklá prohrávat. To znamená, že prostě... musí být samý boží hry, že jo. A XCOM zase kooperativka, že jo. Takže prostě tam maximálně prohrají všichni proti hře a... Moc se mi líbí. Moc se mi líbí tam ten management jednotlivých funkcí vlastně těch důstojníků v té armádě. Úžasný. Jo, to je opravdu. A hlavně je hodně těžká. Málo se nám podařilo vyhrát. Málo, opravdu. Tak to máme. Je pravda, že jako taky jsme na Gameconu jsme zkoušeli vlastně XCOM hrát a je to takový, jako, že když jednou prohraješ, tak tě to motivuje a táhne to si dál, musíme to zkusit, musíme tu hru porazit. Já. Takže hrálo se znovu, po druhý se zase prohrál a zase. A fakt až teprve na potřetí jo, se podařilo jakoby, fakt se štěstím. Člověk musí přijít na to, co si dát pozor, kde šetřit, kde se může trošku rozšoupnout a podobně. No. Ten management je tam opravdu stěžení. Super, co máte vy na osmičce? Takže co máme na osmičce, to je zase další pro mě taková srdcovka, pro mě osobně teda úplně srdcovka, jsou Settleři. Aha. Jo. To je prostě hra, která, tu jsem očekával jako hodně dlouhou dobu, jsem na ní čekal. Jo. Zkoušel jsem samozřejmě nějakou anglickou verzi a když vyšla ta česká, tak to je prostě úžasná hra, kde fakt těch možností a to zahrání těch té hry, když si to opakuješ, pokaždý je to trošku jiný s těmi hráčima, je to prostě něco úžasného. A přitom jednoduchý pravidla, že to hnedka skočí. Jo, je to taky ten management, hraješ si. Malý pítíš více na karta. Krásný, můžeš i škodit vlastně, to znamená, že není to vyloženě jenom to, že si hraješ na svým písečku, to znamená trošičku nějakým způsobem se dá škodit. Ty který národy dokonce musí, že, protože jinak se hra vyhrají. A navíc teď bude přicházet nový rozšíření pro Settlery, že jo, Atlantidiané, takže tam vlastně bude zase úplně nová mechanika té hry, jo, kdy Atlantidiané budou muset nabírat vlastně ty body během té základní hry, jo, kdy na konci vlastně celá ta země, vlastně ty všechny ty postavené budovy se jim potopí a nebudou se jim počítat do toho hodnocení, takže zase úplně nový způsob hraní, plus přichází s nějakýma technologiemi, takže jako tahle hra, pro mě jakoby osobně. A je zajímavý, že máš takovýhle pecky, jakoby, nebo respektive ne máš, ale máte takovýhle pecky na takových jakoby nižších příčkách. Ale ty vždycky říkáš, za mě osobně je to lepší hra. Já musím trochu vysvětlit, jak jsme to vlastně tvořili. Ten žebříček je vytvořený se všema hráčima klubů, nebo ne, nemůžu říct se všema, ale prostě jakoby
kdo byl k dispozici, tak se vyjádřil k tomu žebříčku. To znamená, že každý hráč má nějakou tu svoji oblíbenou, tu zvězdinu nahoru. Pak jsme prostě do klasicky sečetli body, dali jsme to dohromady a z toho vznikl ten žebříček. Jo. Já třeba mám jakoby podobnou zkušenost s tím, já jsem hrála Settlery za Sandrou a já mám úplně strašně ráda. Fakt jako pro moje velmi oblíbená hra. A tak jsem jí to všechno vysvětlila, hráli jsme, já teďka jsem vyhrála a ona. A já bych si zahrála radši Splendor. Jo? Prostě je to o hráčích, o tom, co prostě jo, se jasně, komu každý má prostě to svý oblíbený a to svoje si prosadil, že jo. Jasně. Tak jo, 7. Petříčku. 7, to už je něco mýho, jo. Kaverna, to není úplně mýho, to ale jo. Ale jo, kavernu jo, kavernu, to jsem tam prosadil do toho seznamu, protože to mně přijde, že opravdu takový ten hardcore, nádherný eurohraní, ale takový prostě nekonfliktní, něco si dělá miliony možností. Když si tu krabici koupím, tak prostě zaposiluju biceps, protože tam je taková spousta komponent, to těžká, velká, nádherná, našlapaná krabice. A to si myslím, že v tom seznamu prostě musí být. Jo, prostě kaverna, si myslím, že je super. Samozřejmě spousta lidí se hádá, jestli jako je lepší původní hra nebo není, jo, Agricola, jestli prostě jako že jim třeba vyhovuje víc. Já bych to řekl prostě jako prostě kaverna je prostě pro mě. Tam jsou velký vlastně rozdíly v tom, že v té kaverně máš takovou tu pohodu, jo. Tam relativně máš těch políček hodně, máš tam ty možnosti, jakým způsobem vlastně to obsazené políčko znovu využít. Než to v té Agricole, tam ten tlak na tebe vlastně jakoby s tím managementem, aby fakt jako si měl dostatek toho jídla, je obrovský, jo. Takže prostě ta hra je mírně stresující. A je to trošku rozdílný oproti té kaverně. Jo? I když ty principy jsou hodně podobný, jo? Pracuje se tam vlastně že se surovinama hodně, tak jakoby ten, potom ten feeling je prostě jako jiný. Jo, rozhodně souhlasím. Co je vaše sedmička? Naše sedmička je Alhambra, což je taková klasika. Dobře, i tak se to dá říct. Někde tady za sebou. Ale tam se to dá. Queen Games. Je to víceméně, že hra, která už tady na trhu je. Jo, a už na desítky, můžu říct, možná, jo, nevím teda z kterého roku, ale je to klasika, prostě pro ty lidi je to jako zase nenáročná hra, že jo, je to nějaký stavění, prostě ty Alhambry toho městečka, není tam nic komplikovaného, není tam žádný jakoby tlak na hráče, extra od té hry, nebo mezi hráči vlastně, žádný konflikt extrémní, jenom tím vlastně, že někomu vemu nějaký dílek, který chtěl, ale to se dá přizpůsobit, to znamená, že pro ty lidi, kteří přijdou do toho klubu, jo, pořád ta Alhambra jakoby má tu svoji hodnotu a prostě si ji vyndají, je poměrně rychlá, že jo, na to zahrání, takže proto se dostala třeba před ty setlery. Tak já to trošku rozbiju, jo, hele, nám na další místo spadnul Battletech. Jo, to jsem strašně dlouho přemýšlel, jako já jsem říkal, no tak musí tam být. V češtině vyšel, byl to oficiálně vydaný od Autaru, říkal, no tak to tam prostě musím dát. Jo. Jsem přemýšlel nad spoustou takových her, já jsem třeba mýval strašně rád Wastelands, to byla taková karetní hra. To neznam. Jo, to bylo super, bylo to strašně ošklivý, ale hrozně dobrý jako herní. A říkal jsem si, no tak to tam dá, nemůžu, ale Battletech tam prostě dát musím. Ale nemohl jsem ho dát tak vysoko, protože ona vyšla na základní krabice a ta prostě není dostatek na to, aby to bylo prostě to první místo. Ale pořád Battletech je prostě legenda. Je to pravda. Takže ten tam prostě šel. Nevím, jaký jsou teda rozdíl mezi těma jednotlivými edicema, jak je moc jakoby pravidlově, ale myslím si, že ten základ je stejný. Pravidlově žádný. To je největší kouzlo téhle hry, že má pořád stejný pravidla. Furt vlastně můžeš přidávat, ale furt jedeš na tom stejném základu. A nic se ti nemění. Já vím, že když se slibovali i nějaký další rozšíření, že mělo být vlastně nějaký City Tech, ano, měl, no, no víc, ale nikdy nevyšel. No. Já vím, že kamarád to měl nějak slíbený, že ho někde vyhrál a bohužel se k tomu jako vůbec jako nikdy nepropracovalo, takže... A to je... Co on dřív, mně se zná, že v takových těch 90. a podle tady vycházela strašná spousta úžasných, je třeba vycházel Warzone, má figurková prostě wargame. Kde teď jsou figurkový wargamy? V Čechách, jo? Vychází něco v češtině? Je pravda, že v češtině je nějakoby nic, že jo? Je to prostě dneska jako drahá záležitost a ty vydavatelé se to musí rozmyslet. No? Takže tohle to je taková malá reminiscence na ty staré časy. A myslím, že tematicky zůstáváme ve stejném žánru, protože vaše šestý místo je A to je právě ten černý tým, který se tam plížil. Neoficiálně vydáno jako české pravidla, což je Roborelí.
A to je taková speciální hra v tom smyslu, že dá se hrát samozřejmě až po 8 hráčích. A to u nás se počítá, jo? Protože dost často se sejdeme třeba v těch 6, 7, 8 lidech a nechceme se jako vždycky dělit na ty skupinky, aby jsme si zahráli třeba nějaký čtyřkovky. To znamená, že hledáme nějakou hru, která je pro těch 7 lidí, třeba 8 lidí. Takže první, která se dá samozřejmě kaverna, to je až pro těch 7, myslím. Mm-hmm. A když nechceme nic složitýho, jo, a jenom se pobavit, tak se většinou šáhne potom rovrelí, no, protože... A nebývá už moc dlouhý třeba ty party, já jsem vždycky problém, že jako super, ale nebavilo mě to ty 3 hodiny. Je pravda, že my nevybíráme nikdy jakoby ty těžký scénáře, jo, vždycky se vybírá většinou takový ty lehký nebo ty střední, i s tou hrací dobou nějak jako kratší, aby jsme prostě dostali, že jo, to nějaký za 3 hodiny dohráli, nebo za 2 hodiny dohráli, ale aby jsme se pobavili, jo, musím říct, že jakoby čím víc lidí v té hře, tím lepší samozřejmě, protože tam vznikají situace, kdy fakt jako jeden střílí druhýho. Potom to je, no. Nabírá na vidle čtvrtýho a o tom ta hra celá je, že? Jakoby o tom konfliktu, bez toho konfliktu by to nebylo. Určitě. Hele, ty jsi předtím mluvil o Eclipse. Ano. Říká si, že sám bys to dál vejš, tak my to máme na 5. Máte to psát. Pátý místo je u nás Eclipse. Jo, protože to je Eclipse je prostě pecká a muselo to tam být. A už si, jak jsi o tom mluvil, jak jsi říkal, tak fajn, tak to tam máme taky, to je prostě společný, tam najdem plusečík. Takže u nás 5. místo. Je pravda, že těch plusečíků tam moc není, takže... A tak něco se najde. Zkusíte u vás v tom zlomu. My zkusíme tu 5. Zase tam už se dostáváme teď nahoru, tak vidím, že to jsou většinou takový ty hry pro tu širokou veřejnost, kde opravdu to zahraje hodně lidí. Souhlasím, tak na tom 5. místě mám Splendor, což je vlastně novinka loňského roku. Mm-hmm. Ano. A je to krátká, rychlá hra s velice jednoduchýma pravidlama, pochopí to fakt opravdu každý. A je to přesně jenom o tom, kdo má lepší bednu, že? Jako teda ne tuhle, jako tuhle. Jako tuhle. No, tak o té bedně to taky vždycky není, samozřejmě, jo, dá se tam samozřejmě trošičku nějak kombinovat, počítat s tím, trošičku taky o to, na ty přijdou karty, ale musím přiznat, že třeba, když jsem viděl hru jakoby otevřenou poprvé, tak jsem si říkal nějaký, že to není tam, jo, nějaký jsem tam pár karet, tak mi to nepřišlo jako nic extra, ale když to pak člověk zahraje, tak ono to docela přináší radost a řekli si, hledám se hru ještě jedno, no. Je to rychlý, že můžeme dát další, no, že tady to fakt jako koluje. A tak Splendor on vyhrál strašnou spoustu cen, že jo? To bylo prostě hra roku tady, hra roku tamhle. Jako takže u vás jako v podstatě se taky dalo říct, jako že... Ne, že by to bylo hra roku, ale jako bylo to velký úspěch. Jo, bylo to úspěch určitě prostě pro ty lidi. Tak říkám, ty hry prostě, co jsou pak na těch vyšších, kromě asi jedný, tak jsou takový ty pro širokou veřejnost. Jasný. Jo, dobrý, tak hele, tak se blížíme normálně už k těm vrchním 3 bodům, takže ještě dáme ještě takovou bramborovku. To jsme se s Kačenkou docela dost, jakoby, nechci říct pohádám, my se nehádáme nikdy, jo. Ale bylo to takové, jakože trošičku jako vášnivější, tak my jsme tam dali 1989 Úsvit svobody. Wargama, žetony, dlouhá herní doba, pro 2, extrémně strategická záležitost. Já myslím, že tam prostě má být. Určitě. Jako takovýhle hry mají, že jo, ty svý hráče, 100%, no. Vlastně, že to je pokračování, nějaký volný pokračování Twilight Struggle, která dlouhodobě je v těch žebříčkách taky vysoko, prostě, no, nejlepší hra ever, že jo. Je pravda, že Úsvit svobody jsem neskoušel, ten jsem teda neskoušel, ten jsem ještě neměl příležitost nějakým způsobem hrát, ale vím, že jakoby ten Twilight Struggle jsem co koušel a ten, to je úžasná hra. Právě tohle mám radši jako studenou válku. Mně se líbí ta sevřenost. Jo, že prostě je to ten jedno to období na té menší herní mapě a já tak nějak znám ty události, vím, o čem to je a jim je to vyšší. Je to jakoby vlastně nedávná doba, se dá říct. Přesně tak. Jo, ta studená válka je pro mě taková abstraktní, tam řešíš něco v Africe. Jo, to je pro mě takový až moc otevřený. Navíc většinu těch věcí si ještě nezažil, že jo? No. Když to ten 89. my pamětníci ještě někdy věci pamatujeme. Tak jo. Tak u nás čtyřka, je teda Mystika. To je krásný. Což to už začínáme dorovnávat. Ona se nedostala na stupínek. Nedostala se na stupínek, trošičku jako zaostala. Tě rozsadím. Už nemáš moc kámo.
Terra Mystica. Ne, tak bylo to těsný. Jo. Musím přiznat, že tam fakt ty bodové rozdíly mezi těma prvními a čtyma hrama byly opravdu jako těsný a že šlo jenom o tom, že někdo se možná někde ustřelil. A tak by to potom dopadlo třeba jinak. Takže já bych bral spíš to hodnocení vlastně těch prvních čtyř her u nás jakoby rovnocený, by se dá říct. Ta Terra Mystica je úžasná hra. Je to zase trošičku komplikovanější hra, kdy opravdu jako vyndatý na stůl. A tak pak si můžeš dát skákajícího králíčka, když bys cítil, že seš moc. Jo, takhle. Jakože třeba během třetího kola, když už proložíš to, jak už vaří, tak tam králíčka a pítku potom to si můžeš pokračovat, spálit manu. Ale zase je to prostě o tom, co má kdo rád. Přesně jak tady celou dobu říkáš, teda Mystika je opravdu hlava na zavaření, teda hra na zavaření hlavy, ano, takže... Tak ty máš ten průsečík teďka, že jo? Na tom třetím místě, takže vstupujeme do finále. U nás na třetím místě jsou Settlers z Rod Imperium. Já když to vidím, tak já mám chuť přeběhnout. Že bych přestoupil na naši stranu. Bych přestoupil, ale tak. A tak taky tam máte určitě něco zajímavého, ne? Co tam máš? Určitě. Na té trojice tam máme 7 divů. Tak to chápu, že by si přestoupil. Ale ne tak jako... Není to zase hloupá, přesně tak. Je to zase oblíbená. Každá hra má svého oblíbená. Nemůžu tady říkat, že hra na třetím místě je blbá. Že jo, když se nemůžeš dovolit, by si statil. Ne, ale to je dobrá hra. Ne, je to dobrá hra. Zase musím říct, že to je hra, která je pro hodně hráčů. Jo, zase tím uživíme jakoby ten velký celý herní spolek, přesně. Když se nás jede jakoby, takový nevhodný počet na nějaký hry. Jo, zase ten způsob, je to karetka, že jo, jako rychlá, odehraješ to zase poměrně rychle, to znamená, že když už pak třeba koukáme na ty hodiny o té půlnoci, jo, co si zahrajeme rychlýho a nechceme rozkládat něco složitýho, tak se prostě třeba vezme těch 7 divů. A nevadí ti třeba taková jakoby přílišná abstraktnost té hry, jakože tam necítíš, že bys to... Že by si stavěl a budoval, jakoby, a je to tam, jakoby je pravda, že koukáš vyloženě po těch symbolech, a stavíš vyloženě podle těch symbolů, podle bodů, podle toho, co potřebuješ, abys co nejvíc získal. Je to tam, to je pravda, ale zase nějak mi to nevadí. Jo? Na to, jak je to rychlá hra a u těch rychlých hry jakoby, jsi stejně nejsi schopný jakoby, podle mě si užít jakoby, to téma nebo to prostředí té hry, jo? Protože vlastně jde o to, jak nahrát ty body, tak mi to zase tak nevadí. Jasný, dobrý, nemám s tím žádný problém, jen se zeptám. Druhé místo, tam teda blížíme se do finále. Tohle je zajímavý. Tohle hra je hrozně nenápadná. Myslím, že Petr ji pořídil někde v levných knihách. Jo, asi za 150 nebo něco. A přitom je naprosto geniální. Já jsem si koupil na okru. Dobyvatelé vesmíru, přátelé. Dobyvatelé vesmíru. Druhé místo, které jsme zvolili my za Deskofobii, protože to je pecka. Ve dvou, dokonalý, ve výzráčích, super. Pro mě osobně jedna z nejlepších karetek. A když jsme třeba jeli na nějakou dovolenou, někam prostě na nějakou vzdálený místo, tak je takový to, co si sebou vezme, jako musíš si sebou vzít nějakou hrzný, jo? Ale těžko prostě potáhneš, že jako vemu si battle tag, na to není čas tam, že jo? No, někde to vytahovat, že jo? Na pláži, to nejde. Tak prostě vždycky sebou vozíme právě dobyvatele vesmíru, protože to je... Super. Jednoduchý pravidla, nádherně to funguje. Vidíš tam, že tam něco rozvíjí, že něco buduje, že něco dáváš dohromady, že se něco nějak vzájemně ovlivňuje. Prostě všechno to tam je. Se dobyvatelé vesmíru pro mě absolutní peska. Já jsem to možná protlačil úplně na tu jedničku. Já jsem trošku jako začátku bojoval s pravidlama. Protože to přišlo mi, že ze začátku, když to chceš úplně poprvé, tak to bylo některé věci byly jakoby těžce pochopitelné. Je tam vlastně hodně fakt těch symbolů, hodně a teď se v tom orientovat na tom začátku, fakt musíš dobře znát ty karty, že jo. A tak to byl trošku takový jako prvotní dojem, ale pak když člověk do toho pronikne, naučí se vlastně tu symboliku, jo, tak znáš ty karty, tak je to prostě perfektní. Víš, proto to není jednička. No, protože ty pravidla jsou složitý. Tak, máš slovo. Tak já se dostanu teda k té dvojce u nás. My u nás na dvojku se dostala Descent. Yes, my lord. To je super. Tak to máme. Jeníkovi jsme udělali radost.
My třeba Destin v té top 10 nemáme, protože jsme se prostě nedohodli. Nedohodli jsme se. Ale jsem ráda, že ho tam máte vy. Já jsem se snažil, víš. Protože my jsme měli zeškrtnout každý jako 5 a máme ho jakoby na seznamu, ale jsem ráda, že ho máte tady na druhém místě. Asi si to určitě zaslouží. Tak hrajeme spousta nominací, že jo. Protože jakoby, jak tady na to koukám, tak jako Dungeon Crawl tady žádný není, že jo, mezi těma vydanýma hrama. Možná, že donedávna byl ještě jakoby velkým soustem pro český trh Dungeon Crawling. A on je možná i doteď, on jako Descent no, nepatří k nějakým prodejním jako trhákům, ale vychází nebo vyjde rozšíření už velmi brzo, takže určitě jakoby to nějakým způsobem nastartuje a hlavně kdo má rád podzemí, kdo má rád prostě fantasy příběhy, prostě tyhle ty věci, vývoj postavy, jo, házení kostkama, plastové figurky, tohle je prostě jedno z nejlepších, co se může koupit. A navíc jakoby my starý dračáky stěžou, který jsme začínali dračím doupěti, tak je to zase takový jakoby částečný návrat k tomu dračímu doupěti, kdy vlastně jednak tam člověk si může vyzkoušet i tu druhou stranu. Jo. To teda většinou u nás ta role vypadá na mě, dělat toho zlouna. A to není úplně blbý, ne? A to není úplně blbý, snad to máme jako občas, to vychutnáš prostě úžasně. Pošťouráš je trošičku. A... Takže jakoby Descent, jo, ten se navíc u nás rozjel jakoby v poslední době. Jo. Protože měli jsme ho tady už jakoby skříně, já nevím, bo tady máme rok a půl. Mm-hmm. Ale nikdy se na něj nedostal pořád tam jakoby tak zeboloval v té skříni. Pak jsme se rozhodli teda, že bychom ho měli oprášit, vytáhnout a prostě odehrát celou tu kampaň, aby jsme fakt jako si užili, že jo, ten scén na maximum. To znamená, že teď se snažíme opravdu každý to sezení, co sedíme si aspoň jeden ten scénář zahrát. Mm-hmm. A trošičku... Je pravda, že některý hry si člověk užije, až když se do nich pořádně ponoříš. Přesně tak, ono, když si to zase vezmeš, učit se ty pravidla, že jo, každou chvíli, když to necháš odležet třeba půl roku, nebo já nevím, tři čtvrtě roku, tak pak do toho musíš plnit a ono se ti navíc už pak nechce. Mm-hmm. A pak už někdy mi přijde, že ty hry, že tě to odradí. No to potom, jsou to třeba super hry. Ale ty to zkusíš jednou, dobře, bojuješ s pravidlama, tak si to odložíš, pak si řekneš za půl roku, hele, můžeme to zase vyzkoušet, zase se tím jako probíráš, nechce se ti třeba to jakoby dělat, tak to odložíš zase a pak už si řekneš za ty další půl roku, řekneš, ty hele, ono dvakrát tam to jako se nechtělo, tak už to asi nebude. To je velká pravda, když si vlastně člověk u takhle, jakoby, dá se říct, větší hry pořádně ochodí. Všechny ty, ani ne tak mechanismy, ale to jsou většinou hry, kde máš nějaký určitý počet životů, nějaký pohyb, nějaký různý jakoby, tyhle ty hodnoty. A když si zapamatuješ, co ke který hře patří, protože když těch her hraješ víc, tak se ti to strašně smíchá. Mm. A když ji hraješ a procházíš celou tu kampaň, tak ta hra už potom úplně jinak odsejpá a ty hráči se to opravdu můžou naplno užívat a ne každý dva tahy listovat v pravidlech, co vlastně to znamená. Můžeš si užívat potom už ten roleplaying, že jo, a musíš užívat do těch rolí a je to prostě úplně něco jiného, než když pořád listuješ a hledáš něco, jasně, a nějaký poučky a tak. Super, takže máte dvojku Descent. No, a jdeme na první teda, takže jak to začne? No tak bylo to furt takhle, tak já to otočím. Dobře, točíme. Dobře, tak jo. Co je u nás první? To je velký překvapení. Jo, trošku jsem takový jako nejistý. Je to úplně jistý, je to Ticket to Ride. Hustý. Je to hustý. Nejlepší hra, která kdy vyšla v České republice. Ano, Ticket to Ride. Pro náš klub. Pro hráče z našeho klubu. Nemůžeme říkat, že je nejlepší v České republice, protože aha, to bychom mohli taky některým jiným hráčům samozřejmě vzít iluze. Jo, tak to je pravda, to je pravda. Ale prostě tady, ale u nás na počátkách, prostě tak, jak jsme se ptali lidí v klubu, tak prostě pro ně je to bez slov. A je to podle mě pochopitelné, protože je to vstupní hra a prostě kdo neprošel přes Ticket to Ride, tak se nedostal dál, že jo? Asi tak jako já jsem procházela přes osadníky z Katanu, tak kdo musel přejít přes ty. Já bych to tak viděl, vidíš, že jo? Osadníci, jaká jsou na ty pětosti? Napadly mě několikrát osadníky, ale tak jsem si říkala, že já nevím, už nejsi věrný svým kořenům nebo tak něco. A to je takové hezké moudro. Nejsme věrní svým kořenům. A osadníci jsou moc dlouhý. Tak jdem na naše. Takže možná se příští téma by mohlo být návrat i kořenů. Jo, co takovýho. Ale u nás na první místo nakonec po všech jako těch spadla teda Mystika. Jo. Prostě kdo by to byl čekal, prostě eurohra, žádný tam prostě nějaký Ameritrash nebo něco takovýho. A my jsme tam dali teru Mystiku, protože mně prostě se na týhle hře líbí, že to
je sice euro, ale že je taková jakoby přelahovka konfliktní trošku na tom herním plánu. Přesně. Myslím si, že to tam právě dává týře tu pravou šťávu, že vlastně ty hráči tam mezi sebou mají ten konflikt a ten kontakt a že to z té hry, která je v podstatě euro, dělá hru, která je hodná našeho prvního. Navíc je to tam poměrně zásadní, že jo? Ten konflikt a ta převaha, to zabírání vlastně těch území, kdy vlastně tomu hráči znemožníš, aby se dostal někam tam, kam chce. Ale to je všechno. Ale konflikt, téma, mně se třeba na Teře mystice strašně líbí nespočítatelnost. Jo? Jako ono to asi v nějakém jiném vesmíru lze, ale já jsem to zkoušel několikrát, jako jsem říkal, že se jako propočítám třeba dva tahy dopředu a pak mě takhle praskaly ty žilky v těch očích. Takže jak jsem zjistil, že to není dobrý nápad. Prostě ta hra funguje perfektně. Na euro prostě pro mě osobně nejlepší euro, který jsem kdy hrál, tak je prostě Terra Mystica a proto je u nás první místo v celém žebříčku vůbec. I když je to teda otázkou, že jsme se taky měli nějaký pře mezi sebou, jo, já bych tam taky asi tlačil nějaký další věci, mm-hmm. Jo. Ale tohle to jako jo, nemám s tím vůbec žádný problém, že Terra Mystica. Je pravda, že jsme tady zmínili dva jakoby žebříčky top ten her, ale v Čechách v podstatě vycházejí samý skvělý hry. Když se tady třeba podívám do toho seznamu, tak tady vidím třeba Summoner Wars. To je úžasná karetka, která se mi teda vizuálně nelíbí, ale herně je úplně boží. Jednoduchá, jo. Přesně tak, jednoduchá, ale přitom má strategii hloubku. Tak teď vyjde velký ten master set, tak třeba se pak propracuje do toho žebříčku, že? To ostatně bychom mohli udělat právě takový ten, jako, o čem si myslíme, že se propracuje do nějakých jako, žebříčků. A že by mohlo zajímat vlastně diváky. A... Jo. No, že teď jsou Vánoce za chvíli, že vyjde spousta her, takže co si myslíme, že by do toho žebříčku mělo patřit třeba v příštím, ale že to třeba nemáme úplně nahraný, jo, jenom tak jako je to takový potenciál do budoucna. Mm-hmm. Máte nějakou třeba hru, na kterou koukáte, těšíte se, až si ji pořídíte, zahrajete v klubu? Já teda mám jednu, na kterou jsem tak jak v začátku nekoukal a objevil jsem ji až na SM. Je to zase eurohra, vlastně jako ta klasický world placement, ale myslím si, že tady v klubu by právě se chytila poměrně jakoby hodně, a což je Marco Polo. Marco Polo, jasně. Marco Polo, mám dojem, že by to měli vydávat Albíci. Vydávají to Albíci, přesně tak. Někdy teďkon během listopadu. A ta se přiznám, že mě jako poměrně překvapila, ač jsem neměl v úmyslu si jako k tý hře vůbec sednout a zahrát si. No, protože oni poměrně dost na tom SNU měli výhodně v němčině. Aha. Takže nevím, teď se přiznám, že jsem se nenašel nikde. To bylo moc smucik. Moc smucik. Ale naštěstí tam byl můj kolega vlastně z práce, z německé kanceláře, který k tomu zasedl. No, a pak mi psal, ať si k ním budeme sednout a zahrát. Tak jsme sedli, zahráli, vyzkoušeli. A fakt musím říct, že to je jednoduchá hra, není to nic složitýho, je tam spousta možností. No, je tam trošičku zase toho managementu, workplacementu, je tam nějaké cestování, vlastně, protože Marco Polo byl velký cestovatel, to znamená, je tam nějaké cestování. Jsou tam vlastně nějaké charaktery základní těch obchodníků, který každý má jinou vlastnost a totálně jinou, hodně ovlivňuje tu hru, to znamená, že každý by měl hrát trošičku jiným způsobem, na jiný vítězní, protože zase tam jsou možnosti, jak vyhrát, nejenom jedna možnost, ale těch cesty několik. Mm-hmm. No, takže ta hra mě zaujala a myslím si, že to bude jako pro tu širokou veřejnost zase hra, která... Tak on jako obecně Albie teďka bude mít docela hodně, bych řekl, takových těch zajímavých věcí, protože chystají Robinsona Crusoe a to si myslím, že bude jako velká pecka, velká událost. My jsme ho vlastně hráli fanbičně, Kubert vlastně natáčel své videa o Robinsonovi Crusoe, to je moc krásná hra, zaprvé ten vizuál je opravdu takový sametový, krásně podařený. A právě zase ta komplexnost té hry a to, jak je těžká, tak to si myslím, že by mohlo být jako tahákem. A navíc je to příběhovka, že jo? Kde prostě ten, cítíš opravdu ten příběh. A je to takový neobvyklý téma, že jo? Není to fantasy, nejsou to zombíci, ale je to Robinson Crusoe na ostrově. Zombíci budou taky zima mrtvých. To je pravda, to je to fantasy. To taky bude jako další novinka. To se taky těším, i když to jsme teda taky hráli, ale mohlo by to být zajímavý určitě. Zombie her není nikdy dost, že? No, přesně, to rozhodně ne. Co tam ještě máte? Co si myslíš, že by třeba mohlo být zajímavý? Ještě dej jako nějaký tip, ještě něco nahoď. Co by ještě mohlo být tak zajímavého? Na co já se teda hodnější osobně, jasně, tak jsou velké malé galaxie. Malá hra od Rexiku. Malinká hra, vlastně, je to vyloženě nějaký základní desky, je tam pár karet planet,
zjevení, že tanky lodí. Jo, zkoušel jsem prototyp ještě, ale myslím si, že ten už byl poměrně finální prototyp. Mm-hmm. A na to, jak je to malá krabička a je tam toho pomálu, tak to dává fakt jako solidní nálož. Mm-hmm. Jo, je to, mně se to hrozně líbilo. Jo, tam lítáte vlastně s těma raketama, lítáte na ty planety, snažíte se jakoby kolonizovat, získat pro sebe a tím právě získáváte vítězní body. Jo, myslím, že teď nevím, kolik byl ten počet, ale po určitém počtu těch planet, který získáte, tak se stáváte vítězem. Mm-hmm. Takže jako fakt musím říct, že na to, jak je to malinká hra, tak to je perfektní. Rex Hry do Vánoc chystají ještě jednu hru, ta už teda vyšla, jmenuje se Super Špion. Jo, to už je venku, no. A na to jsem taky zvědavá, tam byl taky jakoby takový mírný konflikt, protože je to hra, kde máš vlastně skrytou identitu. A to bude zase něco na mě, protože já tohle to naprosto nezvládám, ale Petr naopak naprosto bravurně. Musíš jenom povědat. Takže jsem zvědavá, jak Super Špion dopadne u nás doma. Tak já se ještě víc, na to se taky těším, ale já se těším asi nejvíc na karetní hru o trůny LCGčko, který chystá Blackfire. To podle mě bude jako super nálož, na to se těším. Tak první hry se, že to byl velký úspěch, no, obě ty hry. Tvrdí se, že to byla jedna z nejlepších LCGček vlastně vůbec vydaný. To znamená, že ta druhá vylepšená by mohla být vylepšená. By mohla být vylepšená a lepší. Takže to je taky zajímavý tip. Super! Takže jo, takže já myslím, že ti asi poděkuju za tvůj účast v Deskofobii. Rád jsem tady s vámi potom. Pozdravuji všechny ostatní hráče u vás, že ti pomohli se seznamem. U vás počátka. Jsou tam. A vám samozřejmě děkujeme za pozornost. Mějte se krásně. Ahoj. Příště čau. To nesmí vadit. Ono tam bude postupně vidět ten posun, takže to bude jedno. Jo, to je hezky. Zkušte se s nima přiťuknout. Máš rád ty fotky. Ty už to máš.